Čau slávisti, vítám vás u dalšího totálního podcastu. Dneska máme hosty dva, přestože jsme původně plánovali jednoho a tím není nikdo jiný než součást aktuálního kádru Slávie, Tomáš Vlček. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. A jeho dcera Loty, jak má napsáno na mikině, můžete vidět. Tu tady vítáme taky. Točíme opět u Jindřicha Trpišovského, vždycky, když je zápas, tak my točíme tady, což... Moje první otázka tam směřuje, když takhle Jindru vidíte. Uh-huh. On si pro vás sáhnul, když jste byl v Pardubicích. Bylo to tehdy překvapení? Abych pravdu řekl, tak asi bylo. Tak samozřejmě byl to takový můj cíl, když jsem začal chodit po těch hostováních. A tak samozřejmě vždycky to byl můj sen hrát za Slávy, když jsem tady od malička. A tak nějak jsem si to vždycky chtěl budovat, abych tady jednou mohl hrát a být tady. Ale myslel jsem, že to bude jako po delší době, než vlastně jenom po tom ozovkách roce v lize. Takže bylo to pro mě takový nečekaný, abych pravdu řekl, protože samozřejmě cítil jsem se dobře, zachránili jsme se s Pardubicema, ale furt jsem hrál s týmem, o který jsme hráli o záchranu, takže jsem myslel, že tam bude třeba ještě nějaký meziskok, kde budem hrát v nějakém týmu, kde třeba budem víc v klidu a tam se třeba ukážu. Ale mám radost, že jsem se trenérovi zalíbil i v této pozici, kdy jsme s týmem vlastně se zachraňovali skoro celou sezonu. Takže samozřejmě nic lehkého, ale udělalo mi to obrovskou radost, když trenér zavolal. Mě samozřejmě zajímá, jak to vypadalo. Jak vypadalo to, když Jindřich Trpišovský zavolal, nebo zavolal on? Co říkal? Jo, zavolal. Oni už byli nějaký... agent mi říkal, že něco je jako možného, nebo že něco se může stát, ale... Vždycky si s ženou říkáme, že Jurkovej to není oficiální, tak na tím nepřemýšlíme a tak, ale vlastně jeden den, když jsme byli na bytě, tak mi přímo zavolal trenér s tím, že jsem se mu líbil moc na zápase proti Bohemce. A tam to asi všechno se tak rozjelo a postupem času mi volal více a psal a tak nějak jsem doufal, že už se to teda uskuteční a po sezóně se sem vrátím. My se o vás bavíme tady hodně, možná jste si všimnul, nebo jste viděl, to nevím, to typuju. A když jsme se bavili, myslím, že s Jindřichem Trpišovským a i se Zdeňkem Houštickým, tak často to vaše jméno padá, že jste se hodně změnil, když jste se teď přišel do Ačka Slávie a zavolali si vás Pardubic. Že jste zesílil, jste úplně jiný člověk, cítíte to taky takhle? Jo, tak cítím, tak já jsem tady vlastně, byl jsem tady ten první půl rok, když jsem přišel z B týmu, tak jsem tady byl a bylo mi 17 let, vlastně na konci mi bylo 18 toho období a samozřejmě cítil jsem, že potřebuji ještě někde vyrůst a trošku se rozehrát a tak nějak jako celkově si myslím jako člověk vyspět, protože jsem byl v vozovkách furt takový dítě, který furt hrál takový ten naivní, no v vozovkách naivní fotbal ten mládežnický a věděl jsem, že potřebuji nějakého dospělého týmu, kde se trošku obouchám a zjistím, jak ta realita je. A takže myslím, že jsem úplně jiný člověk, než jsem tady byl před těma 4 rokama. A to fotbalově i mentálně? Myslím si, že i mentálně, protože... Když jsem vlastně odcházel tady ze Slavie a šel jsem do toho Ústí, tak asi myslím si, že to je takový normální, že jsem si myslel, že budu automaticky hrát, ale realita byla jiná a trošku jsem narazil, což v tu chvíli jsem nenesl moc dobře, ale věděl jsem, že musím trošku nastavit hlavu trošku jinak a pochopil jsem, že to není tak jednoduchý, že přijdu z obrovského klubu a do nějakého menšího a budu automaticky hrát a všichni mě tam budou uctívat, takže jsem pochopil, že tohle si musím získat sám na hřišti a ne, že mi jméno udělá velký klub, ze kterého přijdu. Takže myslím si, že tohle mentální nastavení, ze kterým jsem tam šel, tak mi to Ústí otevřelo hodně oči, protože jak říkám, nebylo to moc pro mě jednoduché, když mi bylo 18 a vlastně seděl jsem v druhé lize na lavice. Tak to bylo takový těžký období, protože jsem nevěděl, co se vlastně děje. Jelikož, jak říkám, jsem si myslel, že budu hrát a že minimálně za půl roku se vrátím, ale
ale prostě ta realita byla jiná a já jsem vděčný, že jsem tohle mohl zažít a že jsem se mohl změnit a teďka už na to koukám trošku jinak. Kdy se to v tom Ústí změnilo? Protože oni ty štace byly tři, pokud se nepletu, Ústí, Jihlava, Pardubice. Tak kdybyste je měl porovnat, jak to vypadalo, celý ten průběh? Tak v tom Ústí... Tam... Pardubice, tam už jste byl hvězda, když to řeknu. No, jako určitě bych o sobě neřekl, že jsem byl hvězda, ale už jsem byl stabilním členem základní sestavy, kdy už vlastně, když jsem nebyl vykartovaný, tak mě trenér vždycky povolal na ten zápas, takže... Ale kdybych to měl tak říct, tak v Ústí jsem přišel jako dítě, který se potřebuje naučit tomu dospělému fotbalu, jak to funguje. Pak vlastně do Jihlavy to byl takový paradox, že vlastně pod trenérem Alešem Křečkem, kde jsem nehrál vlastně v Ústí, tak vlastně trenér šel do Jihlavy a jako první jméno tak si vytáhl mě, což by pro někoho mohlo být takový divný, že jsem pod ním vlastně nehrál a teďka si mě vytáhl jako prvního do týmu, když šel do nějakého nového. Ale vlastně teďka, když na to zpětně koukám nebo to, tak přemýšlím nad tím, tak to bylo fakt asi nejlepší rozhodnutí, co jsem mohl v tu chvíli udělat, tam jít, protože jsem vlastně od začátku hrál a odehrál jsem tam 65 utkání za ty dva roky, což pro mě jako 21-letýho nebo 20-letýho bylo neuvěřitelný, protože ta druhá liga je strašně náročná soutěž a odehrát 65 zápasů, tak už to člověku dá spoustu zkušeností. Když to srovnáte, je náročná čím? Myslím si, že v té první lize je to takový víc o taktice a nechci teďka někoho urazit, ale je tady spoustu lepších hráčů a na tom hřišti už je to prostě, že spíš samozřejmě soubojovost je tam taky, ale v té druhé lize je to enormní. Tam fakt člověk bojuje o každý metr na tom hřišti, protože ty trávníky tam samozřejmě nejsou úplně ideální a tak, takže řekl bych, že ten rozdíl je tam obrovský a nebál bych se říct, že ta druhá liga je minimálně stejně náročná jako ta první, takže náročnost je stejná, ale potom už tady v té první lize jsou kvalitnější hráči, takže už se hraje trošku víc fotbal a je to náročnější spíš na ten běh. Když se vrátíme úplně na začátek, jste odchované Slávie, což nechci říkat, že to je vzácný, ale my když jmenujeme tady odchovance Slávie, který a teď se derou i další do A týmu, tak zase jich tolik není, který by jejich celá řada hrajou nejrůznější soutěže, ale ty, který se dostanou do toho Ačka, těch zase tolik není. Jak jste se dostal k fotbalu? Vlastně mě zajímá úplný začátek. Úplně začátek, to by byly 3 roky. Přesně tak. 3 roky, kdy mě máma vlastně přivedla, bydli jsme na Kladně, takže na novoměstský Kladno jsme přišli ve 3 letech a tak nějak od prvního tréninku mě to tak hrozně chytlo, že máma věděla, že fotbal je ten pravý sport, který pro mě je. A takže jsem vlastně tam byl až já nevím, do nějakých 6 let, kde se mě pak vytáhlo SK Kladno, což je prostě strašně velký klub oproti tomu, kde jsem byl. To je takový příměstský prostě jenom klub a to SK Kladno už bylo to, že hrálo spoustu turnajů proti Slavii a proti Spartě, takže to už byl takový klub, který už se jako trénovalo se líp a tak, takže tam jsem šel v nějakých 6 letech, kde jsem strávil do 10 let. A právě hráli jsme různý turné, různý zápasy a mě to hrozně bavilo, máma to na mě viděla, takže mě u toho držela, co to šlo. A vlastně v 10 letech na turnaji, tak jsme se potkali ze Slaví a tam to bylo pro mě osudný, tam pan trenér Petrovič, tak jsem se mu zalíbil v zápase proti ním, proti Slaví. A tak nějak to začalo všechno se hejbat, že pan Petrovič zavolal mý mámě, že by o mě jako Slávě stála. A v tu chvíli já jsem vlastně nevěděl vůbec v 10 letech, co to znamená. Že... Byl jste slávista?
Abych pravdu řekl, tak já asi jako nebyl jsem ani to, prostě já jsem měl rád jenom ten fotbal, a takže jsem sledoval všechny možné ligy a tak, ale nebyl jsem vyloženě slávista. A v těch 10 letech právě se to ve mně tak hejbalo, že měl jsem spoustu kamarádů na Kladně a nevěděl jsem, jak to bude, jestli kdo mě bude dovážet do Prahy a tak. Ale prostě pan trenér Petr, za co jsem mu strašně vděčný a budu mu vděčný na pořád, tak za náma přijel na Kladno a řekl, že ve mně vidí obrovský potenciál, který bych chtěl prostě využít. A to byl asi takový zlomový bod, kdy se to dojednalo a vlastně Slávie si mě vzala z Kladna. A vlastně ve Slávii jsem až doteď, no. Takže takový byl fotbalový život. Samozřejmě, už jste říkal, že jste byl na Kladně, ta příprava i v tomhle věku, obzvlášť v tomhle věku, musí být strašně náročná, protože bydlíte na Kladně, já nevím úplně přes, předpokládám, že jste dál bydlel na Kladně minimálně nějaký čas. Jak to vypadalo? Protože to už není jako, že jdete dvakrát týdně na trénink, to jdete prostě každý den, ale bydlíte u toho na Kladně a chodíte do školy. No, jako bylo to, časově to bylo strašně náročné, protože vlastně už to nebylo, že bych vyšel z baráku a za 10 minut byl na stadionu, kde jsem mohl trénovat, ale bylo to o tom, že musím jet minimálně hodinu a půl před tím a někdo mě tam musí dovést, někdo tam počkat a někdo mě přivést, takže tohle bylo hrozně náročné skloubit, protože samozřejmě máma s tátou chodili do práce, takže tam úplně nebyla možnost a vlastně tady si mě pod křídla vzal děda, který měl možnost v práci vždycky si udělat chvilku čas, asi tak 6 hodin, aby mě mohl skladna přivést do Prahy na trénink a zase odvést nazpátek. Takže hodně toho vzal na sebe děda, který mě vozil každý den. Samozřejmě to musel skloubit se školou a tak. Ale když nemohl děda, tak si prostě rodiče museli vzít volno v práci a vezli mě rodiče. No. Takže nebejt týhle ochoty mýho dědy a mých rodičů, tak bych tady asi nebyl, protože když tak zpětně na to koukám a teďka vím, jak to je, co člověk musí chodit do práce a ještě se k tomu stará o dítě, tak je to něco neuvěřitelného, jak se o mě starali a jakou péči mi dávali, protože to muselo být časově hrozně náročný a spoustukrát si museli vzít volno v práci, aby mě vůbec odvezli na trénink a já jsem byl zároveň dítě, takže já jsem jim nemohl to nějak jako vracet nebo tak, takže o to teďka jsem šťastnější, že veškerý ten čas, který do mě vložili a samozřejmě finance s tím spojený, tak jsem teďka strašně vděčný, že můžu jim to vracet v podobě, že se můžou koukat na mě na velkou slávy, protože si myslím, že je to taková obrovská odměna. Chodí poctivě. Musím říct, že jezdí fakt všude po Evropě i po České republice, kam se dá a kam můžou, takže jsem strašně rád, když je vidím na té tribuně, protože to je i jejich zásluha, že tady jsem a že můžu dělat to, co mě baví a zároveň ze slávy. No. Jsou kritický nebo spíš ne? Je to pravda a myslím si, že moje máma je dost kritická. Vždycky, když se mi nedaří zápas nebo nepodaří, tak je mi schopná to říct do telefonu a už vím, jaká je, takže si to od ní většinou jako vemu tu kritiku, protože vím, že by mi nikdy neřekla, i kdybych hrál špatně, že by mi neřekla, že jsem hrál výborně a tak, že to moje máma prostě v sobě nemá, že by mi takhle jako lhala a to. A takže mě vždycky postaví do takové reality, že dneska to třeba nebylo dobrý a že to musím jako zlepšit. Takže. A má pravdu? Protože jedna věc je ten dojem a druhá věc je, když pak člověk je uvnitř toho týmu. Pozná to? Tak, když to slyšíte, cítíte to, že je to pravda? Nebo si říkáte, jo, tak já si to poslechnu no, a přejdu to? Většinou cítím, že to je pravda, tak já už jsem toho odehrál poměrně dost a vím co jsou moje dobrý zápasy, co jsou moje špatný zápasy, takže už si to tak nějak sám vyhodnotím vždycky po zápase hned a pak samozřejmě to řeším jako v první s mojí ženou, která je taky dost kritická
a tak, takže toto se mnou taky nemá. Toto se mnou taky nemá jednoduchý, ale vždycky jsem za to rád, protože mám spoustu emocí v sobě a potřebuju to ze sebe dostat. A v této podobě, když si zároveň řekneme svoje názory na ten můj výkon, tak mi to hrozně pomůže, že to tak ze sebe dostanu a je mi hned líp. No. Chtěl jste se na to někdy vykašlat? Často se stává v 15, 16 letech, že ty kluci prostě se posunou, mají jiný záliby, nebo je zaujme něco jiného, jiný styl života. Ten fotbal je velký odříkání. Měl jste to někdy tak, nebo jste si byl vždycky jistý, že si proto jdete, že to tam jako narvete? Já jsem dost cílevědomý a vždycky jsem věděl, že se tím chci živit a že to bude moje práce. Takže já jsem nikdy neměl období, kdybych si řekl, už toho mám dost, budu dělat něco jiného, nebo já nevím, budu chodit teďka na party, nebo to. Všechno tady to jsem si odříkal, protože jsem měl fakt jediný cíl, a to se tím živit a hrát za Slávy. A vlastně všechno to okolo jsem dal na stranu a teďka jsem zpětně za to strašně rád, že jsem takovýhle, protože myslím si, že dost kluků, kteří měli třeba ještě větší talent než já, nebo byli v úzkách takový větší hvězdy v tom mládežnickém věku, tak prostě skončili a už ani vlastně nehrajou fotbal, takže když vidím, kolik hráčů mohlo ještě hrát, ale bohužel si vybrali tu druhou cestu, než jsem si vybral já, tak je mi to trošku líto, protože to byli fakt fantastický hráči, ale jak říkám, já jsem měl fakt jediný cíl a ten jsem si splnil. My už jsme to trošku u toho narazili v případě vašeho angažmá v Ústí, ale přeci jenom, v čem je ten dramatický rozdíl mezi tím dospělým fotbalem, mezi tím Ačkem a tím dorostem? Protože na tom každý tohle považuje, to není jenom fotbal, to je tenis a celá řada dalších sportů, jsou tenisti, kteří se snaží 5 let o přechod do dospělého tenisu a třeba jim to vyjde až za těch 5 let, nevyjde jim to hned první rok, druhý, třetí, čtvrtý, počkají si na to. V tom fotbale tam člověk jde prostě do toho Ačka naskočí. V čem je ten rozdíl? Tak největší rozdíl, abych řekl, že to je v tom takovém tom, když se hraje ten mládežnický fotbal, tak kor tady ve Slávii, tak prostě všichni trenéři tady v mládeži a tak chtějí, aby jsme hráli fotbal. Aby to nebylo takový, že musíme vyhrát, tak proto udělejte cokoliv a prostě jedno, jak ten zápas bude vypadat a tak. Tady ve Slávii to je tak, že prostě hrajte hezký fotbal a tím, jaká je kvalita tady ve Slávii, tak se vždycky jako, nebo většinou se zvítězí v těch mládežnických, protože jsou tady výborní fotbalisti a tak. Ale myslím si, že ten největší rozdíl je v tom, že když v té mládeži člověk třeba udělá na té mý pozici chybu na tom stoperu a dostane se z toho gól, tak nechci říct, že se to neřeší, ale je to daleko menší problém, když tady člověk jde v dospělém fotbale i v té druhé lize a prostě udělá chybu, kde už se hraje o peníze a o prestiž a o všechno možné. Tam už jsou sponzoři a tak, takže myslím si, že tam člověk je daleko víc svázaný tím, že nemůže udělat tu chybu. A právě tohle je asi ten největší rozdíl mezi tím mládežnickým a tím dospělým, že v tom mládežnickém věku si člověk může dovolit tu chybu a vlastně je dobře, že ji udělá, protože ví, že další zápas ji už neudělá, protože už to udělal. Ale v tom dospělém fotbale už, když to tak řeknu, tak třeba člověk udělá chybu a trenér ho posadí na 3 zápasy, aby věděl, že takovouhle chybu nesmí udělat, protože klub to stálo peníze a třeba přišel o body a prostě tak. Takže ten dospělý fotbal je v tomhle jiný, že už je to daleko větší zodpovědnost než v tom mládežnickém věku. Jaký je ten příchod do kabiny, nebo spíš jaký byl do kabiny? A teď já se neptám na to první období v těch 18 letech, kdy jste tady strávil půl roku, ale mě by zajímalo, když jste přišel z těch Pardubic. Vy to můžete porovnat, totiž v těch 18, už jsme to tady taky řešili, že někdo říká, no já jsem tam přišel a to, když se všichni tykali, to bylo zvláštní, protože jinde to bylo dobrý den. No, jo, ten respekt tam je obrovský. A teď, jaký byly ty dvě role? Vlastně tak pojďme to vzít. Příchod do kabiny v 18 a příchod do kabiny z Pardubic později, o 3 roky. Tak v těch 18, tak to bylo, měl jsem obrovský respekt ke všem hráčům.
co tady ještě jsou nebo už byli, a vlastně to bylo takový, že jsem přišel na stadion, všem jsem řekl poprvé samozřejmě dobrý den, pak už mi za to vynadali, takže už jsme si tykali, takže už jsem jim říkal ahoj, podal jsem si se všema ruce a vlastně šel jsem se tak jako schovat do posilovny, hlavně aby jako na mě nikdo nemluvil nebo abych někomu něco neudělal, nebo postaral jsem se o všechny, aby byly nafouklý míče, aby bylo všechno na hřišti. Takže byl jsem takovej, styděl jsem se před těma hráčama, protože jsem viděl, jaký to jsou jména a co dokázali a jak prostě hrajou, takže to byla pro mě obrovská motivace, když jsem viděl na tom tréninku potom. Teď si vzpomínám, když tady byl Ondra Kůdela, tak jsem každý trénink se na něj koukal s otevřenou pusou a snažil jsem se naučit co nejvíc, abych jednou časem třeba mohl být jako on a prostě hrál jako on, takže v tom mládežnický, no, v těch 18 letech, tak to bylo hrozná škola pro mě, protože to fakt bylo neuvěřitelné, co tady bylo za lidi a bylo to hrozně krásné, že jsem to mohl zažít. A právě teď, když jsem se vrátil z těch Pardubic, tak ještě hráči tady zůstali nějaký, co tady byli, co mě zažili vlastně i v těch 18. A bylo to hrozně hezký, že mi jako řekli, že mě rádi vidějí tady, že jsem to jako zvládnul, ten krok, který jsem potřeboval, abych se sem mohl vrátit a mohl tady s nima hrát. Takže na nich bylo jako vidět třeba s Honzou Bořelem. Ten se mě hned samozřejmě dobral, že co tady dělám a tak, jako, ale bylo to hrozně hezký se s nima vidět a vidět to, že už vlastně mě berou jako hráče, který tady s nima může bok po boku hrát. A teďka už bych řekl, že to je úplně něco jiného. I trenéři na mě koukají jinak, že už jsem vlastně hotový hráč a už to není takový, že už by se mě tam báli dát nebo to, že už vědí, že mám něco odehráno a že už to prostě zvládnu, že když potřebuji na ten zápas, abych hrál, takže budu hrát a že to zvládnu. Takže byl to hrozný rozdíl mezi tady těma obdobíma, ale byl to rozdíl, který jsem si musel sám prožít, ty spoustu zápasů a spoustu dnů mimo vlastně Slávy, aby mě vlastně pak kluci vzali tak, jak mě vzali. No. Jste mluvil hezky o Ondrovi Kůdelovi. Je to vzor váš? Nebo tehdy prostě byla taková situace? Teď koukáte tak takhle třeba, nevím, na Igoha. Tak samozřejmě, tak Igoch to je fantastický hráč, ale Ondra Kůdela je pro mě takový, když se mě zeptá někdo na český vzor, jako na mý pozici, tak mu vždycky řeknu Ondra Kůdela, protože fakt je to za prvý fantastický člověk, který i v těch 18 letech, kdy jsem tady byl, tak si mě bral stranou a říkal mi, jako radil mi v té fotbalové kariéře, jako co mám dělat a na čem bych měl pracovat a tak. Takže si ho hrozně vážím a hrozně si vážím té doby, že jsem to mohl zažít, abych tady s ním byl. Protože je to fakt fantastický hráč a ještě lepší člověk, takže je to takový můj vzor a chtěl bych jednou být jako on. No. A zahraniční? Zahraniční mám Ramose. No. Logicky, když se zůstaneme v kabině Slávie, současný Slávie, jak ten tým hodnotíte? Máme za sebou půlku sezóny. Byla úspěšná, nepochybně postup do té vyřazovací fáze Evropské ligy. Velký úspěch, suverénní výkon, neskutečný první místo ve skupině. AS Řím za námi, velice dobrý výkony v lize, přestože zatím druhý místo, ale jako ten souboj o titul bude hodně, hodně napínavý. Z tohle pohledu super sezona, když jsem viděl poslední zápas ligovej, tak se to opět potvrdilo, že je tam pocitově velká mentální síla, tak mě by zajímalo, jak ten tým vypadá zevnitř podle vás teď. Tak já musím říct, že jsem naprosto nadšený, když nás vidím, protože myslím si, že každý z nás se těší do té kabiny, protože tam jsme taková velká rodina a nikdo nemá problém s nikým. Samozřejmě někdo se baví víc s někým, někdo s někým, ale
ale prostě může člověk přijít za každým a ví, že mu pomůže, nebo ví, že tam je pro něj a tak, takže v tomhle to je fakt jako neuvěřitelný, protože zažil jsem týmy, kde to nebylo třeba takový, kde to bylo rozdělené třeba na starý, mladý, a ono to samozřejmě jako není nic divného, ale tady je to propojení starý, mladý, fakt všichni se baví se všema a je to hrozně hezký, protože se sem těším každý den na všechny, protože tady je spoustu, máme tady, smějeme se furt, je to fakt, trénujeme kvalitně, takže myslím si, že jsme tady jako fakt skvělá parta, která tady sešla a přesně jak říkáte, tak v těch zápasech pak je to vidět, že jeden taháme za druhýho a třeba teďka jsme dostali na 2-1 a spousta týmů by se z toho sesypalo, ale na nás bylo vidět, že máme ohromnou mentální sílu a že tam prostě jsme jeden pro druhýho. A je s Honzou Bořilem ještě k vydržení po tom gólu? Tak ona naštěstí skončila sezona, takže jsem ho ještě nezažil tolik, takže uvidíme potom, jak se vrátí. No, ale ne, je to fakt přesně, myslím si, že tohle to i dokládá, jak dal ten gól, jak jsme se tam všichni za ním rozběhli, protože jsme věděli, že měl dlouhý zranění a on se do toho vrátil naprosto fantasticky a myslím si, že hrozně málo lidí to čekalo a já jsem strašně rád, že se mu to povedlo takhle se vrátit v takovémhle stylu, protože je to legenda slavistická a odehrál tady strašně moc zápasů a já jsem za něj strašně rád, že mu to koleno dovolilo, aby se mohl vrátit, protože do té kabiny je to důležitý. Je to prostě lídr, který ho tady potřebujeme a na tomhle momentu bylo vidět, jak mu to všichni vlastně přejou, protože dal góla a myslím si, že všichni na lavice za ním běželi, protože věděli, že to bylo po hrozně dlouhé době a to jenom dokládá to, jaká jsme tady parta a jak se mezi sebou máme rádi. No. Kdo jsou největší tahouni? Kromě Honzy Bořila samozřejmě. Tak já bych řekl, že určitě Tomáš Holeš. To je taková tichá síla, který prostě fantastický hráč a dokáže vzít ty důležitý momenty na sebe. A i jako člověk je naprosto fantastický. Dál bych řekl určitě Standu Tecla, i když toho tolik neodehrál, tak prostě nám hrozně pomáhá v tréninku a když se něco řeší, tak tam je pro nás, takže to je takový další. Samozřejmě Ondra Kolář, to je samozřejmě taky spoustu zápasů tady má a je to takový lídr v kabině i na hřišti. Ale myslím si, že tady je takových spoustu hlavních lídrů, ale nebál bych se říct, že vlastně všichni jsme tady jako si jako rovni, nebo jako, že jak to říct, že samozřejmě tady máme ty naše kapitány a tak, ale není to úplně, že by, to jsem řekl špatně, to doufám, že vystřihneme. Nebudu si do toho zamotat. To nebylo zase tak hrozně. Prostě máme tady samozřejmě tady ty lídry, co jsem vyjmenoval a ty drží tu kabinu, aby tak zdravě fungovala. Jak jste spokojený s tou svojí rolí? Jo? Nastupujete často, samozřejmě ta konkurence tam je jako nemalá, je na tom vašem postu. Sedí vám to? I současný post? Jo, jako já vlastně, abych pravdu řekl, když jsem přicházel do Slávy, tak jsem si říkal, že to nebude tak jako v Pardubicích, že budu ta jednička nebo dvojka na, jako číslo na stoperovi a že si to budu muset vybojovat tady tu pozici. Takže jsem fakt vděčný za každou minutu, co jsem tady mohl odehrát a co jsem tady ještě odehraju, protože, jak říkáte, konkurence je tady strašně velká a je tady nespočetně reprezentantů, což už o něčem svědčí, že ta kvalita tady je strašně velká. Takže já jsem si říkal, že když odehrou nějaký zápas, jak to bude super a když se teďka podívám na to, kolik jsem odehrál zápasů, tak jako jsem úplně nadšený, protože ta porce je vlastně jako obrovská. No. Trenérský tým. Jak se s nima komunikuje a hlavně jak se těšíte na zimní přípravu? Že zimní příprava s Jindřichem Trpišovským a spol nebude úplně jednoduchá. Kouše. No, ne, tak myslím si, že... U běžky? No, běžky, ale bez běžek možná. Ne, musím říct, že to mají naprosto jako vyrovnaný ten trenerský kolektiv, že fakt jako doplňují se navzájem.
Samozřejmě trenér má všechno pod palcem, ale myslím si, že asistenti ho v tom skvěle doplňují a myslím si, že to je jako trenérský štáb, který tady ve Slávi fakt jako je nevídaný a myslím si, že kvůli tomu jsou takovýhle výsledky, jaký tady jsou. Kvůli těm trenérům, co tady přivedli a vlastně jaký týmy si vždycky poskládají, protože ve Slávi se tak vždycky nakoupí někdo, pak se prodá, takže je to takový těžký, protože tady nemají prostě stálý kádr, když se to tak vezme, ale vždycky to musí nějak doplnit a když se podívám tak zpětně, tak oni vždycky vyberou ty pravý typy, který potřebují pro ten jejich styl a pak to na tom hřišti funguje, takže jsem strašně rád, že pod nima můžu hrát a že si vybrali zrovna mě, abych tady mohl hrát pod nima, takže to je fantastický a ta zimní příprava, to je vždycky taková nutná povinnost, co tady prostě člověk musí absolvovat, je to strašně náročný, ale zase se ví, že když se to zvládne, tady to běhání a všechno to, co k tomu patří k té přípravě, tak pak se člověk cítí dobře do té sezony, takže... Cítíte se v tom běhání dobře? No, moc dobře se necítím, ale jako vždycky to zvládnu, takže pevně věřím, že to bude i nadál, že to doběhnu a pak vím, že už jak ta postupem času, jak jde ta příprava, tak už tam nabolou třeba nějaký zápasy a to už je lepší, protože člověk je na hřišti a toho baví víc, takže získává tu kondici na hřišti, ale těch prvních 14 dní myslím si, že bude hodně náročných, ale věřím, že to zvládnem. My netočíme jenom v den zápasu ženské ligy mistrů, ale točíme i v den, kdy byl oznámen nový vlastník klubu, což je Pavel Tykač. Jak to přijímáte vy, jak to vlastně přijala kabina? Protože to je věc, o které se píše už minimálně týden, tak jak to vidíte? Zatím jsou ty ohlasy pozitivní, z mýho pohledu. Jak je to vevnitř? No vevnitř, jako musím říct, že se to vlastně přijalo k té většině, že to jsou naprosto pozitivní emoce, co máme, protože jsme viděli, jak panu majitelovi záleží na Slávi a že to je obrovský slávista, takže máme z toho strašnou radost, protože víme, že to je někdo, kdo tu Slávi má opravdu rád a že to není třeba nějaká jako biznisová věc nebo to, ale že to je, že tam jsou fakt ty vztahy, co k tomu klubu má a myslím si, že to je jenom dobře. Co by se dalo zlepšit? Vždycky se dá něco zlepšit, to je jasný. Jako myslíte teďka... No myslím třeba i herně, třeba i pokud jde o kádr, co by se ještě, na čem se dá ještě vlastně pracovat? Tak jasný cíl teďka nebude už jenom titul, ale i výhra v Evropské lize? No, tak samozřejmě. Vtip, člověk musí mít nejvyšší cíle, ale... Myslím si, že tady ve Slavě to je vždycky tak, že se chce jenom vítězit a tak, takže musíme prostě na tréninku furt makat stejně a ty zápasy prostě musíme zvládat všechny, ať je o jakýkoliv typ těch zápasů, ať to je Evropa liga nebo pohár, takže myslím si, že zlepšit se dá samozřejmě na té hře furt něco, protože kdyby nešlo nic zlepšit, tak jsme nejlepší tým na světě a nikdo nemůže konkurovat, takže samozřejmě musíme se poučit z těch chyb, co jsme dělali v těch zápasech, co jsme prohráli. Když se podíváme na tu první polovinu té sezóny letošní, tak Plzeň, zápas, který byl hodně nepovedený zjevně, tak jak byste to hodnotil, který byl vlastně ten nejhorší moment, jak jste to prožíval? Jako čistě ten zápas. Nebo... Nejenom ten zápas, vlastně všechny třeba ty nepovedený zápasy, mm-hmm. které se staly, tak bylo jich víc. Derby nevyšlo úplně podle předpokladů. Prohra z Plzní doma. To jsou asi takový špatný momenty. Tak asi byl nejhorší ten, samozřejmě v tom derby, kde jsme dostali v té 95. nebo co to bylo za minutu toho gola, to bylo obrovský zklamání. Ale myslím si, že to největší zklamání bylo po tom zápase z Plzní, protože to jsem fakt viděl na všech v klubu, že to prostě nebylo dobrý a cítili jsme se s klukama hrozně blbě, protože nám ten zápas fakt strašně moc nevyšel
a cítili jsme, že to prostě musíme napravit a naštěstí pak přišel zápas s AS Řím, což to byl jiný obrázek. Což bylo úplně jiný kafe a myslím si, že nebo pevně věřím, že jsme všem v klubu a hlavně fanouškům, kteří na nás chodili celou sezonu úplně ve fantastickém počtu a bylo to fakt neuvěřitelné. Měl jsem vždycky husinu, když nás podporovali, tak věřím, že jsme jim to trošku vrátili a že ty emoce, co si odvážely tady ze stadionu po zápase s Plzní, tak jsme jim úplně obrátili v lepší. To nepochybně. Jak jsem říkal, postoupili jste i díky výhře nad AS Řím do jarní části Evropské ligy. Slávie je tým, který dokáže uspět. Zrovna v tomhle poháru, který se dřív jmenoval, samozřejmě poháru UEFA, ale na co si věříte? Tak, protože AS Řím, se ta výhra byla jednoznačná doma. A to už je první liga. Jose Mourinho, trenér, to už je úplně něco jiného. Takže je vidět, že se dá dojít daleko. Jo, tak my si asi jako věříme hodně, no. Tak kdyby si člověk nevěřil, tak je to asi blbě. A když víme, jakou sílu máme tady doma, tak si myslím, že je prostě rozhodující ten zápas venku, co bude, co chytíme za tým. A koho byste si přál? Tak asi nějaký velký anglický jméno, no. Je to jo? Asi. A není to brzy? Asi je to brzo, ale nedej bože, pak se chytí v vozovkách papírové slabší a vypadne se s ním, nebo něco se stane. Tak člověka pak mrzí, že si nemohl zahrát proti takovýmhle velkým týmům. A jestli chceme tu soutěž vyhrát, tak musíme porazit i takovýhle velký jména. Takže si myslím, že není brzo. Uvidíme. Máme tady oblíbenou anketu. A psalo mi několik lidí, že už mám zakázat, aby se zmiňovali narození dětí, svatba a podobné šťastné události. Tak zůstaneme u fotbalu. Mm-hmm. Dneska vyhovím těm hlasům, který říkají tohle. Mimochodem, ale na to se ještě zeptám, než začneme tou anketou. Vy jste otec, jak už viděli jsme tady Loty. Vy jste hodně mladý otec. Mě to dělá radost. Já rád vidím, že někdo si pořídí dítě takhle brzy. Jak se s tím zžíváte? Tak samozřejmě jsem mladý otec, ale vždycky jsem to měl tak nastavený, že bych chtěl být mladý, abych si to mohl užít co nejvíc a dokovat mám na ní sílu ještě, tak jsem si to chtěl prostě užít a nevím proč, ale spoustu lidí mi tady to říká, že je to nečekaný, že ve 22 už mám vlastně dítě a no ve 21 vlastně. Tak dřív to asi nečekaný nebylo, teď to asi maličko nečekaný je. Myslím, že ta doba se trošku změnila, že předtím to bylo přesně takový jako normální a teďka je to dost neobvyklý, když takhle mladý člověk má dítě, ale my jsme to takhle s ženou měli nastavený, že jsme se vlastně i vzali a vlastně rok potom se nám narodila malá. Takže já si to užívám naprosto úplně na 100% a myslím si, že i v té kariéře mi to dost pomohlo, protože člověk, když se mu narodí dítě, tak trošku se mu změní ty priority a pak když vím, že přijdu z tréninku a mám tam malou a s ženou, tak mě to dodá úplně jinou energii, než jsem byl zvyklý a myslím si, že na tom hřišti mi to pak hrozně pomáhá, že vím, že pak po zápase za ní přijdu a že mě obejme a dá mi pusu, takže to je pro mě neskutečný, že už to můžu zažívat takhle v mladém věku. No. Takže další přijdou taky. Ženě se moc nechce, ale doufám, že ji překecám a přijde. Takže nás to nenechá vystřídat. Tak, anketa. Největší výhra. Asi bych, jestli můžu dvě řekl, největší výhra byla, když jsem byl na tribuně proti Sevě, tady doma. Jasně. A to na hřišti. A na hřišti to bylo asi teďka AS Řím. No. Jsou to asi takový dva obrovský zápasy, který se povedlo vyhrát, takže asi tyhle dvě. No. Když se vrátím k tomu Římu, tak z vašeho pohledu, ten zápas, je to zápas, kdy vám fakt jde všechno. Nemusíte, letíte, nemusíte vlastně
to nějak hrotit. Jo, tak vlastně už od první minuty, kdy jsme zmáčkli ten AS Dřím, tak jsem věděl, že to bude dobrý zápas, to člověk prostě už pozná, že přesně jak říkáte, že se mu všechny balony odráží k němu a když nějaký šprajc, tak se to odrazí k spoluhráči, ne k protihráči. Takže fakt ten zápas se podařilo úplně všechno, co mohlo. A proto jsme i ten AS Řím s takovýma jménama, jaký tam mají, tak jsme dokázali přehrát a naprosto zaslouženě vyhráli. Takže je to přesně takový ten zápas, kdy se daří úplně všechno, na co člověk šáhne. Největší prohra. Největší prohra, tak asi teďka s tou Plzní, no. Teďka s tou Plzní, protože... Proč se to stalo vlastně? Teď z vašeho pohledu, my jsme to tady rozebírali taky. Proč se to stalo? To byl zápas minimálně, já ho můžu hodnotit z tribuny, kdy jsem zase měl pocit, že naopak jste tam vlastně pozdě, ne, ty balony se k vám takzvaně neodráží. Přesně tak, ale od začátku už to prostě bylo takový, že... Hráči Plzně prostě asi chtěli víc než my, což je absolutně nepřípustný. Kor tady u nás doma a prostě ono, když se jim podařili ty první dva souboje nebo první tři souboje, tak pak ten tým, který mu tohle povede, tak se dostane přesně do té fáze, jako jsme se dostali my proti AS Řím. A takže pak Plzeň hrála naprosto uvolněně a my jsme se do toho prostě nedokázali dostat, i když jsme samozřejmě všichni chtěli, nebyl to zápas, který bychom chtěli nějak jako odevzdat, nebo to absolutně ne, ale nedokázali jsme prostě zastavit tu euforii té Plzně, aby jsme se do toho zápasu dostali, ale vlastně paradoxně na to jsme vedli, že Mik dal góla a v té druhé půli nás prostě potrestali z našich dvou chyb, co jsme udělali a bohužel zaslouženě vyhráli. No. Největší emoce. Sevillu už jsme slyšeli. Největší emoce. A to je přesně ta otázka, kde nemůžu říct narození dítěte. Tak jasně, narození dítěte. To je jasný. Ale když řeknu tu fotbalovou. Svatba samozřejmě musí zaznit taky. Mm-hmm. Tak největší emoce. Telefon Jindřicha Trpišovského do Pardubic. To je pravda, že to byla obrovská. A nebo bych ještě řekl jeden moment, kdy vlastně mi trenér řekl v průběhu přípravy, že tady zůstávám. A to se ve mně přehrávaly takové emoce jako strašně, strašně velký, protože jsem si splnil ten sen, který jsem vždycky chtěl. Takže asi tohle byly ty moje největší emoce, že jsem věděl, že budu hrát prostě za Slávy. Takže tohle asi. Fantastický. Já vám moc krát děkuju za rozhovor. Já děkuju. Hodně štěstí a pěknou zimní přípravu. Moc krát děkuju za pozvání a mějte se hezky. Mějte se. To byl Tomáš Vlček, my vám děkujeme za podporu, díky, že píšete a hodně píšete, koho byste dál viděli. Tomáš Vlček byl jedno z těch jmen, tak my budeme plnit i další přání a přejeme vám šťastný vstup do nového roku. Díky, mějte se hezky. Mějte se hezky, naschledanou. This is Slavia. This is how we play.